Čau, tady Marek a vedle mě sedí. Já. Jméno. Pepa Mrkvička z Kozodíreku Prahy. Takže slyšeli jste. Pepa Koňomrt. Takže my jdeme točit challenge, máme tady plno bonbonů s citronem. Aby to bylo jako nějak gangsta. Prostě. Sice to vyslovuje. Jsou to prostě normální Haribo. Bonbony. Halloweenský. Akorát, že jsou to srdíčka. Jak jinak. Takže jdeme točit, no prostě hráme si do huby Soutěž o to, kdo si narve nejvíc bonbonů do huby, budeme se střídat. Po každém bonbonu řekneme slovo kokot. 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 Protože neměli jsme si dát kámenušku papír. Ne, toč. Kokos. Kokot. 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 Kokos. Kurva. Kokot. Kokos. Kokot. Teď to neřekl, ty debile. Kokos. Kokot. Kokos. Kokot. Kokos. Kokot. Kokos. Čuráku. Tak tady Jára vyhrál, no. Má prostě větší hubu. Kokot. Potles. A Jára to ještě dožere, kolik jich dá ještě. Teď to počítaj. Kokot. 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 Ano, máme Facebook. Mám tady nový telefon. Kokot. Kokot. Kokos. Kokos. Kokot. Kokot. Tady máš ještě. Kokot. Kokot. Tak čau, zase u příštího challenge.